mám vysmírkováno, takže ukážu výsledek před kalením, úplně to stačí. A tady o ten koneček šlo, celou dobu šlo tady o ten koneček, o ten přechod toho radiusu nahoře u mých prstů, to je to těžké. Takže po kameni vysmírkováno smírkem osmistovkou, bohatě to stačí. A teď ještě teda musím vyrazit logo a a je to další nůž připravený do kalírny. Až jich bude dost, tak je prošlo. Co se týče smírků, nijak zvlášť to neřeším. Prostě co mám, to popadnu. Někdy sleduju diskuze, co nejlepšího a jak nejlepší nářadí. Já mám na to asi trochu jiný názor. Já si myslím, že prvotní je pořád ten trojhelník, jak často opakuju. Hlava, ruce, nářadí. To nářadí je ale jenom jedna složka. To znamená, i s horším smírkem to udělám docela slušně, což ukazuju, že to jde. Nemám žádné super čupr vybavení a přesto to jde. Takže hlavně to je o tom chtít a vědět, jak na to. Tak, hezký den.